Takže čusté lidi, vítejte u Let's Play app sedmičky, pokud předpokládám správně. Ano. Jo, je tady zase se mnou Muffin. Jo, ne, už craftím. O, tak sorač. Jak vidíte, tak mám u sebe diamantový meč. Vytvořil jsem si z těch diamantů, jak jsme našli minule. A dnešním úkolem bychom chtěli udělat ještě doopravit tu železnici, dát tam nějaký power traily a zkusit se vydat směrem do Strongholdu. Ano, říkám to správně. Ondřej? Cože? Říkám to správně. Ano, říkáš. Tak to se mná. Tak čekej, já udělám teda. Počkat, tak. Jak se dělají ty power traily? Jo, už vím, já jsem kokot. Jo, já vím, já jsem debil. To se nám jich udělá málo docela. Počkat, tak jak se dělají. Jo, ještě rudy, ty vole, taky jsem debil. No a kolik jsme měli zlata? 17. Hustý, tak hodně jo. No jsem těžil v tom. Jak jsem to, nevím, jak jsem to říkal, no prostě jsem těžil, když jsme nenatáčeli. Jsem tady asi nebyl, co? Myslím, že jsme tady byli i s Pepo, nebo s kámošem. Oh, mám no. Jenom 12 power trailů. No, já musím jít zabíjet. Tak to čekej, takže, jak to dělám? Do prdele, nech mě ty sračky. Mg, moje nejkámoška mi furt volá. Já ji potom budu se zase zavolat. Počkej, co jsem to teď chtěl? Jo. Chtěl jsem udělat to určky. Aha, to se dělá jenom. Dobrý, 10 torče. Nástroje. Ne. Ty vole, já jsem z toho zblbl. Jo, tak já to jdu spravit. Takže rozdíl. Zprav to. Jo. Já hledám nestvůry. Máme kámen. Máme, ne, nemusíš ho vypálit. No, Andrej, tak mi ho plís vypál na tlačítko, díky. Ale já to, já jakoby lovím. Ty jsi lov? Se musím vytěžit, no musím to... No, musím to udělat sám, no. Nemíňáme žádný kam. Šup, vypálit. Tak, šup, jedu. Vidíte, je, ona je noc? No. Já nemám jídlo. Ještě jde? Jak se dělá čudlík? Ze dvou kamene, že jo? No, jeden nahoru a jeden pod něj. Jo, už mám. Jo, dolů. Šup. No tak, čekej. Teď to bude. Bingo tam. Do prdele, mě nejde položit tlačítko. Jo, dobrý. Ono nejde položit. Já vím. Jo, funguje to. A počkej, já se dělám minecart. Máme nějaký Minecraft, minecart asi ne, co? Jo, máme v ostatních. Tak? Já přece jezdil už. A jo, vlastně. Jo, minecart. Počkej. To nejde. Že by to? To nejde. Mělo být to je. Mělo by to je. Hustý. Jo, ty vůka jsem borec. Co je? Andrej, pojď se kouknout. No. Když to jede, musí být praze.
Máš to špatně, čekej. Prostě nějaký blok. Ježiš. Tak. Teď tam dej volný vozítka jet. Co je? To nejde. Co je? Počkej, tohle tam... Máš to? Hoď mi to. Máš špatně. Půjč mi nějaký ty. No, půjč mi. Vacha. No, špatně. Ještě jedna nahoru jsem zla. Ještě jedna nahoru. Tak kolik jich tam chceš dávat? No takhle. Teď si sem dej to a jedeš. Těžko. Dej to tlačítko jenom. To je teď divný, že nám to nejde. Jo, už to jde. Na schle. Ne. To já dojedu až na konec. Já dojedu až na konec. To se nepůjde. Dám to. Martí, co mám na kompáči? Cože, na čem? Jako vylepšení na kompáči. Co? O. Eficienty na jednice, unbreaking na jednice a na meči mám smite na dvojce. To jsi měl velký level, ne? Na z jedničky. To je dobrý. Pořád. Ty, kolik jsi jich vyrobil? Ještě mám 4. Takže ještě jsme, ty vole, hustě, ještě dolů bychom to mohli udělat. No to jo. Tak zatím začátek tam. To pojede samo dolů, ne? No dolů jo, ale nahoru ne. Právě. Takže, takže teďko bychom mohli teda jít, jenom ukázat směr toho strongholdu. No to jo, no. Tak jo. Tak počkej, já mám, ještě si vezmu strohlej, žhavou tyčku. Kde je žhavá tyč? Z věci z nedru. Hoď mi potom, až to budeš mít, jo? Jo. Já to hodím, slavnostně. Natáčíš z tvýho pohledu? Nenatáčím. Já budeš natáčet Tree of Notch? Jo. Jo, tak. Kde seš? Tady, za tebou. A tady. Takže my jdeme udělat směr strongholdu. Sakra, otevři se. Tady, tady je pálina. Tady je ono stojí. Tady na volném ploše, na volný ploše. Tady. OK. Zahajovací. Pani. Máš jí? Jo, mám. Takže okay. Směr... Oči, ještě zkusím tady. Jo, tam to vypůjde. Jo? Jo. Ne, kam spadla, tamhle. Tak já udělám směr, aspoň z písku. No já mám, to je jedno. Já mám dřevo. Ne? A já mám dřevo. A já mám kobl. Tak to, z čeho to uděláme? Z koblu. Co je za šipku? Taková nakřivo je tam. Tam to vede, koukej.
Dobrý. Takže už víme směr Strongholdu a příště už bychom se mohli vydat tam tím směrem. Že jo? Ano. A... daleko. Já ještě... Ty vole, co dělá prase venku, do prdele. Já jdu... teda... udělat ještě ty koleje. A ještě v příštím díle musíme najít nějaký zlato na Power Traily. Počkat. Ano. Cobblestone. Ne, Minecraft, ne, ten jde do ostatních, že jo? Jo. Jo, chtěl jsem ty... Raily. Power Raily, jo, Minecraft. Dej mi Minecraft, neber mi ho, jo. Šup. A jdem, brum, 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 brum. Ahoj, ahoj. Brum, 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 brum. Jedu dolů. Když tak budeš udělat Power Raily. Ne, jenom Raily teda. Došli mi. Takže jdeme kopat. Železo? I zlato. Tak mi hoď krump, já půjdu. Ty tady můžeš jaký něco chceš? Vylepšovat. Jaký chceš krump? A ještě mu dělej ty točky, please. Tady máš krump. Tam až přijdeš, tak máš krump a točky. Luka, dík. My nemáme uhlí. Jo, aha, oni jsou tam. Peci je uhlí. Hele, mám krum. No, tak jsem tam hodil. Jo, dík. Ještě železnej krum. Jo, počkej, já ti udělám ještě ty torčky. Díky za vše. Paralely dáme ke zlatu, to dáme. Bude ti stačit 20? Jo, dobrý, dík. A tam nemáš. V zásnosti tam dám i diamantový meč. Jej, tady máš. Jo, díky. A ještě ten. Prům. Jo, tak si půjč můj. Dík. Oh, wow. Jo, ještě se najím. Mezi tím, než půjdu. Jo, jídlo. Miluju chleby. Tak jdem na to, jdem na nějaký, já půjdu, myslím, že mám kopat jít tam. Kam? Do té dňuzny, jak jsme si vytvořili. Teď to nechápu. No, jak jsme si udělali ten důl svůj. Ty nevíš, kde jsme, no, ty nevíš, kde jsme se udělali. Vím, kde jsme se udělali. No, tak tam. Můžeš. Nebo mám najít něco jiného? Musíš. Oh, lol, lol, lol. Super, mám ten. To je po těch kolejích? Jo, ale tam asi nepůjdu, ale já mám Chunk Arrow. A vidím, aha, vidím železo můj. Ještě se kolem dej. Mám jít do nějaký jeskyně pro železo? Já můžeš, a já si... A já vidím, že železo... A to žádný podvádění, já se to nemůžu, že mám ty erory. Hele, jak to? Aha, tak to mi nepomohlo. Co? Je dobrý. Je to tady? Jo. Dobrý čas. Zajímavý. A u tebe jsem si... Jo, mám... To? Co? No. Mám tři železa. A mám nějakou dňuznu. Au, kráva!
tady je to zajímavé. Nic. Tady by mohlo být nějaký železo. Hele, diamanty, mám čankaro. Ty keci. Nekeci. Jsi diamanty? No je dobrý. A jo! Oh yes, mám železo. Ty chunk errory jsou stejná v masný. Já už mám 11 železa. Jo, 12. Já vemu i uhlí, jo. Darno. Ten, nevolej mi teď, já ti potom zavolám. Ten. Jo, aspoň 9 toho uhlí. Fíha, další error. Juuu. No to je furt tam ten error. Já, on mě to zabíjí. On to taky zabíjí. Zajímavý. Musím se zapálit. Jo. Ňam. Irony, miluju. Kolik máš? 17. Dobře ty. Hej, ty seš v té jeskyni, jak se tě líte. Tak pojď. Do prdele, jo. Jdeš taky ke mně? Ale slepice. Já nevím, kde seš. No pojď. Když jsou tady ty... Když mám tady ten chunk error, tak bych ho mohl využít. Letadla jsou rej lidi. My Ondry jsou slyšet, protože jsme sousedí. Ano. To už asi každý ví. Mňam, mňam, mňam. Teď já bych tě najít tady to. Jupi, železo. Já mám železo, mám rád železo. Už ty železo. Zlato! Keci! Já nemám krumpač, ale železné. Ondřej, a kde jsi? Ty jeskyni, pojď. No je prostě někam. A víš kudy? Tak trochu. Ježiš, kudy teď? Sakra, asi tudy, tam je světlo. Jo, už vím kudy. Teď kde jsem, co? Teď kde jsem? Teď je... Tudy jsem nešel, tudy jsem nešel, tudy jsem nešel. Já mám... Jo, už vím kde jsem. Kde? Teď krásně. To se dá těžko říct, jeskyni. Buď skoro na začátek ty jeskyně. Čeky! To je tady toho, je toho uhlí. Za chvilku ho mám stát. Mati, pojď skoro na začátek tohoto. Čeky. Mám i železo. Tak já stejně to vykopu. Tak sedí to, no. Co? To si udělat domů. To se mi nechce. Já si myslím, že jsem tam někde ještě železo. Je tamhle je železo. Tak já se dojdu aspoň pro to železo, co tam bylo. Za to nechám na příště. XD.
Tady už tam jsem zajít. Já si jsem to překopal. Ty tolik zlata. Ne, jako jde. 1, 2, 3, 4, aspoň 5 zlata. Tak počkej, já tam hned jdu, tak to čekaj. Ale jak jsem tam zase vrátil se, už nejdu zpátky. A tak čekaj, já hned jdu. To mě, když tady mám Chunk Arrow. Já ho obcházím, ne? Ne, taky. Dokola. A co já vím, kolik jsem přišel? Vím, že jsem šel tady tudy. Tak jsem šel tudy. Jsem sem dával točku. No a tudy jsem... To další zlato. Ty vole, kde jsi dopeč? Já nevím, kudy ven. A tudy jsem tudy někdo... Tu jsem někudy šel a já jen kudy. Indro. Ne, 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 aspoň já uhořím v hlavě. Ne, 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 ne. Tam není nikde voda. Ne, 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 já chcípnu. Ne, já chcípnu fakt. Do prčic. Co jsi měl u sebe? Nějaký železný věc a tak. Na to stíhnu. No, to stíhnu. No, jasně. Jo, jsem venku, nevím kde. Počka. Jestli tady je láva, tak vím, kde se. Oh, yes. Jinak jsem se zrovna utopil v lávě. Máš ty věci? Ne, jaká to cesta? Dlouhá? Ne, krátká. Aha, tak to nejde to. To je tady těch čankem. Nic seru teď, jdu se bordá se, tak tady je neměl. Sakra, kudy se tam jde? Já jsem doma, ve zlatým rodinným domě. Lagi, jsi doma? Ne, hledám věci. Jo, jsou tam, ne, jak se tam dostanu? Tam dám všechno, co jsem našel. Vzal jsme stěnu. Dělej, křupni. Křupni. Jo, mám věci nějaký. Jo. Nějaký. Jo. Všechny, jo. Ne? Ne. A ty nejdůležitější? Jo. Tak to je. Tak počkat, já nevím kudy. Když jsem doma, tak mám jít nalevo nebo napravo? Do té jeskyně zbyl. No tak já jsem se prokopal Chunk Arrowem. Oh my god, co mě? A vím, že tady jsou zombíci. Ty zombíku jeden, no tak ty mě. A hovnu mi jde. Už má 29 železa. To další láva a další láva. Ty mě! Jo. Jo, 34 železa. Toto video se bude jmenovat Jak najít železo. Počkat, v té jeskyni, jak jsme našli? Jak je u té vody ta jeskyně? Ustý Chunk Arrow, hezkej. Jak je za tou vodou, ta jeskyně? No, diamanty. Kde jsi, Andy? No, za tou vodou, no.
No ale kudy jsi šel, dolů nebo rovně? Dolů. Dolů, doprava, jo? Další zlato. Andrej, no. Jo? Ty vogo, to se nedá pochopit, kudy jsi tam. Jak jsme tady udělali hranici s tou vodou? Jo. Tam, tudy? Jo. No už jsem teďkon... Teďkon kam? Rovně. Jakoby doleva. Teda snad. Torčka. No teď tady jsou různý jeskyně. No právě. Tak tam jdi. Kam mám jít? No tam, jak jsou ty... Jak je to? Jakoby taková, jak to mám říct, rozdvojka? No jasně, asi mám teďkom čas. No, máš, no. Ty bogu, a nejde se. Ne, čank je ty mě je kuře. Díky za kuře. Hm. Ty kuře jsem dostal. Ty kuře jsi šel, ty jo. Lapis! Lapis azuli! Nic než přijdeš, tak já tady vytěžím uhlí. Jo, už vím, kudy jsem šel. Mňam, uhlí, mňam. Ne, já jsem to spadnul. To nikdo neví, že nikdo neví, kde jsi. Tebou ví, kudy jsi šel. Mňam, uhlí mňam. Uhlí mňam. To jsem nešel. Ty vole.